Takže ahoj lidi, já jsem novej Nicky D a připravili jsme si pro vás nový otázky. Tohle je můj kameraman Jonathan. No tak, jestli jste ho viděli, jste ho viděli, ale prostě to je Jonathan. Tohle je bejvalá Nicky D, otoč to na mě. Bejvalá Nicky D, otoč to na mě. Já jsem Nicky D2, tohle je můj kolega Honza Felbroš a Filip Vyčítaloš. No tak doufáme, že nám budete posílat otázky. Nějaký vlogy. Nějaký vlogy, máme určitě spoustu videí, že budeme mít docela spoustu lidí. Hej. No, to je asi všechno. Děkuju.